Dámy a pánové, jsem si jistý, kdyby tady byla nějaká modní přehlídka, tak se o mě fakt začnou zajímat značky jako Prada, Gucci, jakože myslím, že jsem perfektní model. Každopádně vás vítám u další epizody ze hry 7 Days to Die a začneme rovnou tím, že si uděláme pec, kámo. Já nevím, proč, to je strašně velký milník pro mě, já prostě jsem to dokázal v životě. Tak, vycraftíme pařez. Já mimochodem se ten pařez můžu tady prostě položit, tak to je geniální, můžu dát třeba na strop, to je design, kamaráde, to bys nepochopil. Každopádně pec se kraftí, má dokonce nový model, tak jo. Pec je umístěná hezky vedle krbu, vedle jeho většího, staršího brášky. A hele, máme tady 600 železa, z nějakého důvodu nafarmený doteď, super. Takže tam lupneme uhlí, železo a necháme to všechno vypálit. Evidentně můžeme kraftit už forged iron, ještě nemáme workbench, takže budeme stále potřebovat ještě víc knížek. Takže jo. Jdeme dělat questy. A když říkám dělat questy, tak tím myslím, že jedeme za Jen. Jdeme se podívat teda, kde je. Měla by být ve spáleném biomu, ale kámo, já tomu nevěřím. Jen má vkus, jo. Je nějaký důvod, proč je to moje ultimátní crush. Já nevěřím tomu, že by byla v takovýhle šílený zóně. Možná se tam snaží schovat přede mnou. OK, toho se trošku bojím. Kam se stane, když přejdeme zombici? Nádhera. A OK, při cestě za Jen jsem objevil tady město, sice je to teda spálný město, takže ježiš, kamu, já jsem se ale tak lekl, to běž vole někam, trhni si, lehni a lež. Jo a já jsem úplně zapomněl na ten airdrop, OK, takže po cestě od Jen pro ní musíme zajít, ale tady si říkám, že by mohly být magazíny, jeden ovaření, trapky, víc supplies, OK, nějaký vylepšení, a tak spít se sekerama a kopání, jo, dobrý den. Kámo, tak to je skvělý, to ale jako si velmi užívám. A ty kráso, tady bydlí Jen. Takže je to teoreticky v tom hnusném biomu, ale zároveň tady má svůj kus trávy. Já jí to tady jdu všechno prolutit, protože jí to pak můžeme prodat. O můj bože, OK, já nevím, co si o ní myslet. No, tady má mrtvoly. Altánek, ježiš, já tady chci bydlet s ní. Tady takovejhle bejvák, ježiš, můžeme jí prohlídat kabelku. Tady spinka, no tady bych mohl spát s ní, že jo? Kdyby nedělala scény. Sakra práce, tady záchod má, nějakou kameru bych jí tady mohl dát. Já nevím, proč tyhle ty věci říkám vůbec. Proti mě někdo z toho pro někdy použije. Ona bydlí v kostele. Jen, ty jsi mi tak chyběla. Oh, tohle pohled je dobrý. Proč má tak dlouhý krk? Ne, to nevadí, ona je perfektní. Ona takhle ten krk má v pohodě, ale když čím víc jdete nahoru. Kámo, co to máš s krkem? Oh, můj bože, ona je nějaký mimik. Dobrý. Jsme teda jako Jen, já bych pro tebe rád dělal práci, ale ty bydlíš tak prdeli, že se mi to prostě nechce ti to nosit na odevzdávání ty questy, jo, budu upřímnej. Má tady pipe rifle, což je sniperka. A kámo, to se mi docela líbí, kvalita 5. Jako sice do toho nebude mít žádný náboje, ale to si koupím, protože snipy jsou moje oblíbené zbraně. Mám pocit, že to bude vyžadovat tu 762 munici, že jo? Jasně, tak já si rovnou pár nábojů koupím. Ale Jen vždycky rád udělám kšeft, jo. Samozřejmě knížku na workbench. Benče nemá, má tady lucky lootra, koupíme si knížky na toolky a na vaření, tak obojí přečtem. Vezmu si od ní i ten quest, kdyby náhodou se nám to sešlo, takže bychom měli nějaký věci třeba blízko, ale asi pro ní obecně dělat nechci, no. Seed crafting, wow, ok, takže tady máme kraftění i semínek, tady máte zpovědnici, výborně. Nemohla by Jenny do té druhé budky, abych jí přiznal, co všechno jsem jako si o ní myslel. Já tam nemůžu k ní. No máš to tady hezký Jen, akorát vůbec. Hello, sir. Počkej. To není nabitý. Oj, karamba. Tak počkej, ještě jednou. Woo, ani na ránu ho to nedalo. No tak to je scam. Brokovnice to na ránu dá. Protože to je jakováhle hudba. Myslíš, že s tím budu bojovat? Pff, jedu domů. Nebo respektive za airdropem spíš jedu, že jo? Oh god, tohle asi nevyjedu, že jo? Nevadí, berem do ruky a jdeme pěšo. A konečně jsem u airdropu. Už máme večer. Tak jo, co nás tady čeká? Něco fakt dobrýho, prosím. Bundle magazínů a bundle modů do zbraní. To si myslím, že může být docela zajímavý. Ale tohle to je na kraftění luku. Co teda ty knížky? Jo, počkej, ty jsem otevřel mody. Máme tady bipod. Ten si můžeme dát do sniperky a do brokovnice. Si můžeme udělat si z toho upilovanou brokovnici. Trigger group nemůžeme dát do ničeho, ale to nevadí. A teďko teda otevřeme ty knížky, co tady máme. Dvakrát trapky, dvakrát ruční pistole a elektrické věci. Super. Takže v podstatě nic užitečného. No a jsme doma. Taky se docela blíží Bladnu. Máme na to 2 dny na přípravy, takže to bude taky důležitý vyřešit.
No a můžeme už craftit forged iron, kámo. Tepané železo. Jo, aha, my abychom mohli ironové věci, tak potřebujeme ještě 3 knížky. Dobře, tak to je poměrně ještě řešitelný problém, bych řekl. Já jdu ještě tady pofarmit nějaký železo, mám pocit, že ty auta teď dávají docela dost. Tady teda nápadníka, tak počkej, pojď. Bum. Já ho dal na ránu. Bacha! Ty vole, čumíš vůbec na cestu? Road rage. Mimochodem, já koukám na recepty, co můžu udělat. A já třeba můžu už dělat borůvkový koláče. Já vím, vám to nepřijde jako big deal, ale borůvkový koláče jsou strašně prémiový jídlo v téhle hře. Kdybych měl dýni, tak dokonce dýňový. Ty koko, to je fakt pan kuchař. No tak proč ne, uděláme jeden. A taky můžeme dělat kávu, no tak. Já jsem vyhrál život. Hele, já zainvestuju, koupíme ještě i další level intelektu. Můžeme si koupit vylepšený obušky. A jo, pokročilý engineering ještě nemůžeme. A můžeme si vylevelit kola, zatím to nechám bejt. Co jsem ale zjistil, že můžeme dělat, tak je, že si můžeme dělat železný šity, což moc rád využiju. A co dělají tady je, že snižují armor a mají ještě o něco vyšší damage. No, to je hodně nice. No, tamhle mě někdo zahlídl. No, nemám u sebe brokovnici, takže obušek iris. Zkusit ulovit slepici. Yeah boy! Nejlepší způsob, jak získat péra, hned po grindru, nebo tindru. Jak si mě tamhle borec nevšiml, to je mi jako záhadou. He did. Ježiš, to je špatný timing. Jej netrefil. Kámo, to byl úplně no scope. Tak, krásný nový den, jdeme se rovnou pro quest a jdeme makat. Potřebujeme knížky, kámo, potřebuju, aby mě borec poslal na nějaký OP místo. Teď už bychom měli brát těžší questy, myslím, že to bude teďko tier 2. Můžu... Hej, otevři, hajzle! Ale jelen, jsem udělal zvuk, jak jelen vří, ty vole. Kamo, hejbej se tak, jak chci. Wop. Kamo, on úplně mě trolí. Nečum tak blbě, děkuju. Ty kokos, kam zdal hlavu? Kamo, opět zapomínám, že kolo má svůj vlastní storage. Tak to je perfektní. Konečně, to je flákačka, to je neskutečný, ty vole. On tady má svůj pohodičku, až v 6.05 otvírá. To je drzost úplná. Ejo, boj, potřebuju quest. Je tady novej typ questu. Obnovit napájení pouze v noci. Tak to si vezmeme před spaním. Prvně mu něco doneseme, vezmeme to od těch nejbližších, kámo. Hej, to je moje kolo, to je moje kolo, ty na něm stejně nemůžeš jezdit. Stop. What the fuck? Ty vole, horda. Let's go. Máme target practice, kámo. No dobrý den ale. Okej, teď já nevím, jestli se na ně chci ale plejtvat, ty vole. Jako cokoliv, když na to přijde. Okej. Teď mě trošku mrzí, že jsem se nevzal tu brokovnici. Wow. Je super, že střelíte prakticky kamkoliv do tohohle hloučku, tak trefíte hlavu. Ne, ale mně se stejně podaří minout, ty vole. Děkuji, že jsem přišel, pane. Díky, bylo mi ctí. Já ten obušek nechci moc používat, protože já už nemám... Ty vole, byla prošpikovaná, dneska do každého oka jednu. Už to nemá moc výdrž, ten obušek, ty vole. Aha, level up. A barabing, barabum, hotovo. To bylo krásný, kámo, to mi úplně zvedlo náladu. Tak, tohle je to, kde máme najít nějaký věci. A ty vole, jestli se to pamatuju dobře, tak tady je možná nějaký miniboss. Že na to se velmi těším. Hele, ať nám to jde dobře od ruky, jak tam pošleme čaj. Ten budůvkový koláč slavný. A jdeme na to, baby. Já se tady pokusím teda vzít co nejvíc stealthově, ale... Jo, a proto první, co jdu udělám, tak jdu dulutit, výborně. Tady se nejsem jistý, jestli máme jít tudy. A pozdě tady to na nás začne lítat hrozně ze zhora. Já bych radši šel rovnou ze zhora. Nejsem expert, ale myslím, že když vyskáčem tamhle. To nebylo chytrý. Ok, teď musíme půlnout trochu Minecraft. Easy boy. Tak, to by nám mohlo trochu ulehčit práci, takže pojďme lokalizovat nebezpečí. Oni často bývají schovaný tady v tomhle a to nevypadá, že jsou. Kámo, seriózně, kde jsou? To je mnohem horší, když je nevidíte, než vidíte, ty vole. Tamhle vidím prase, ok, tak to můžeme rovnou jít. Jo, tamhle druhý kempí. Výborně, krásná trefa, Ráďo, úplně Hawkeye, tady další, proto říkám, že chcete vždycky jít ze zhora, jo, spíš než ze spoda. Tamhle další hlavenka kouká, ty vole, tohle miluju, tohle gameplay, pak se teda musíme jít vyzvednout naše šípy. Ty vole, co je tohle, fuj, to je hnusák, koukejte, jak tamhle už leží předdělaný. Ta hlava, jak mu úplně prošla zemí, fuj, tak to, do prdele, tichučko. Tak jo, tak je tady rovnou vezmeme všechny. No a dokud to děláte ve stealthu, tak je neprobudíte, takže bing chilling. Nejsem expert, ale tohle nebyl stealth. Do prdele, fuj! Co to je? Fuj, kamo, abort!
Potratit! Ne, tohle ne. Tohle je novej spider zombík, kámo? Vážně? Okej, ty jsi právě sežral to prase. To si děláš srandu. Do zadku dostaneš takhle. Ty, když se netrefíte do hlavy, tak to jsou 4 střely, no. No nic, tak teď už ale kočka je evidentně venku z toho. Kurňa, kam jsem to vlezl? Tak pojďme to dokončit. Ono to je naživu! Ty kokos! Okej. V pohodě, jsme infikovaný, nemáme u sebe žádný antibiotika, takže budeme muset co nejrychleji z domu. Skvělý, to mám radost, kámo. Nemáte tady někde med, prosím, pro rádi, mám pocit, že tady ještě je někdo. Někde, nevím. Okej, já to jdu rychle vylutit a protože... Okej, počkej, víš co ne. Já se zkusím dostat ven a zkusím co nejrychleji získat med. Jak se kurva, odsud má člověk dostat ven. Okej, pak se sem vrátí. Ty jsi tady? Aha. Něco kváknu, ne? Do hejzlu, já jsem tady. Had! Co tady není, ty vole? Paní, infekce roste a moje naděje na přežití klesá. Ještě jsem si mohl zlomit nohu do toho, výborně. Tak, jdeme rychle do lesa. Ne, nemáme zájem. A musíme najít pařez, kámo, a mít štěstí. Tady vidím pařez, let's go. Prosím. Jak challenge failed, kámo? Já se snažím nechcípnout tady. Tu si děláš srandu, takže ani nemám hotový quest. Okej, dva pařezy a met nemáme. Je to frustrující z toho důvodu, že já jsem to mohl vzít, kdybych nebyl idiot. Mě nenapadlo, že když odejdu, tak se mi to zruší, kurňa. Kámo, 0,7%, když to bude nad 1%, tak už nás med nevyléčí. To není dobrý. Ne, tady prostě pařezy došly. To je v pěrdeli. Bych prodal svoji duši teďko normálně za antibiotika. Kámo, proč jsem šel pěšky? Co bych teď dal za kolo? Mám mimochodem žízeň a nemám, no, 0,9%, já jsem mrtvej, kámo. To je skvělý. Za to může babiš, kámo. Nevím jak, ale nějak to tam najdem. No nic, dobrý. Já jdu dolutit tu budovu a ono na to nechcípnete hned. Já myslím, že chcípnete, až když se to naplní na 100%, takže já si aspoň donesu loot domů, abych pro ně potom nemusel běžet. Kámo, přísám bohu, jestli z tohohle padne ten med, tak já to ukončím, dobrý. Aspoň, že nepadl, ty vole, to by mě naštvalo víc, než kdyby padl. Hej, můžete mi někdo vysvětlit, proč cítím pachuť soli v ústech? Cítím sůl, fakt, že jo. Kámo, padl mi med. Ono to léčí do 5%. Já myslel, že do jednoho. No tak chillujem, kámo. Ježíš, co stresujete? Proč mě tak stresujete, dámy a pánové? To je hrozný s váma. Ale stejně za to může babiš. Kámo, nerespawnovalo se to tady, doufám, že jo, mezi tím. Dobrý. Tak jo, jdeme. Jo, v tomhle to by byly normálně ten festový věci. Art of Mining. Docela dobrý obušek, ten se bude asi hodit eventuálně. Tak, teď tady dvě bedny. To je od týhle si, od tý nalevo si dělám velký sliby. Opravování věcí. A kovadlina, super, kovadlina se mega hodí. Další recepty, jasně, a borůvky, abychom mohli dělat víc borůvkových koláčů. Tady jsou celou dobu vitamíny, jo, no počkej, já myslím, že to jsou antibiotika, okej. Okay. A tady z toho můžeme kraftit medical věci, Fort Bites, nějaká voda by nebyla? Mimochodem, to bych taky ocenil, jsou fakt žiazniví. Já mám tady tu vodu, ale tam vytváří šanci na to, že se z ní zeseru, takže já radši počkám, než budu umírat. Ježiši Kriste, boty si z tebe udělám. Tyjo, to není bezplatný nápad, já se z něj fakt udělám boty. Tady mělo být to, co jsme měli donést. Super, díky moc. Akorát vůbec. No, jsem zase o něco moudřejší, tak mi dej další quest, prosím tě. A koupím si od tebe vodu, pane Vidřiduch. Tyjo, uděláme parkour. Nice. Oh, kámo, já našel městečko, nebo aspoň takovou, spíš jako vesničku, ale yes. Výborně. To je trochu problém, že sem jdu už jako s napůl plným inventářem. Že tohle bude docela zábava, ale nevadí, když tak prostě předěláme priority, nějaký věci si necháme, nějaký ne. Tak jo, baby, jdeme na to. Máme mu teda donést něco, co je na této úrovni. Oni budou tady nade mnou. Já to vím. A nemůžu s tím nic udělat. Já to prostě musím. Ne, prostě musím vykouřit ven. Prostě jako probereme a jo, dneska se stealth nekoná. Děkuji za pozornost. Další dole. Tak a tady je ten loot. Takže to bychom měli. Super. Teď si ten barák můžu lootit dle libosti. Což rozhodně chci udělat, protože tady může být fakt hodně knížek. Dneska máme zavřeno. Co ti to auto udělalo? Kam ho mlátím lopatou. Přímo do krku, hezky. Ty vole, já jsem ho zapálil? Jebe? Ty byl zapálený a ještě šokovaný. To musela být na hovno smrt. OK, tohle je nový, že jim tady uniká plyn. Myslíte, že mě to spálí, když se do toho to? Asi jo, že? Puffer coat. Ale tohle mi přidává 10% rychlosti běhání. Ne, fuck it, to nechci. Ukaž, bolí to? Ale to nic nedělá. Au! Kámo, já nemůžu zdrhnout! Já nemůžu zdrhnout! Děláš si prdel? Já nemám žádný pití! A ještě jsem se podělal. No to jsou zkušenosti asi, no. Dobře, takže jo, ono to stačilo tady vypnout.
No dobrý, pohoda. Já tě vidím, mě se neschováš. Co jsi mi dropnul hezkého? Ty vole, dobrý věci. Tak tady zatím je stop pro další zombík. Jo, a je dost možný, že na jeden. Dokonce dva. Tam jestli tady je někdo, tak já se poseru. Dobře, i druhý patro. Já pořád jsme nepotkali psa a já doufám, že ani nepotkáme, kámo. Ale hele, tady vidím knihovny, to znamená dobrý loot. Tichučko. Hlavně pozor na kytičky. No já vím, že se živej, nedělej, že ne. Kam se to má být za skem? Počkej, on fakt není živej. Aha, tak první knihovna, schematik na nějakou modifikaci, nevím, nezajímá. Jsem to označil ty vole jako první knihovnu, jak kdyby tady byly další, ale žádný nevidím. Oh, mám pocit, že jsem to tady poprobouzel. Alright, mírná metoda skončila. Nastavte hlavy, jdeme do akce. Až máme téměř rozbitý obušek, což mi ani trochu nedělá radost. Další recepty, výborně. Umíme zeleninový vývar. Další recepty, A jdeme nahoru, tam teda jsem si jistý, že sice bude veškerý loot, ale taky tam budou nějaký roztomilý bobíci, jako je třeba tato. Opa. Kam ten stealth mě baví, ty vole. Stealth 7 days je strašně rewarding. Já jsem zkoušel třeba v Cyberpunku hrát stealth a jako jo, je to zábavný, ale... Je mnohem zábavnější to prostě vymlátit s katanou a to. A jako tady asi časem taky, ale i v této fázi se vám ten stealth fakt nejvíc vyplatí. Každopádně tohle je veškerý loot, co tady je? Ani neříkejte. Ok, použijeme steroidy, kámo. Přece z toho budu mít trochu žízeň, ale to mě nebaví kam nebrat věci. Teď musíme teda vypnout tohle, jak už jsem se jako velmi efektivně poučil. Jo, my to ani asi nemusíme vypínat, že? Můžeme prostě obejít, takže tady by byl ten loot. Jo, taky tady budou ale zombíci, kámo. A jaký, ty kokos. No, tak to není prdel. První ho musíme zabít, ne? No, nope, jsem dead, kámo. Tady neumlátím ani, kdybych se posral. Prdele, já mám staminu. Fuck off! Jsem mohl čekat, kámo. Hej, já nevím. Jako takhle, kdybych tam nepřišel s úplně prázdnýma životama, šlo by to možná líp. Spawnout se blízko mýho baťohu, sure, to nějak zvládnem. Je super, že tady tu možnost přidali vlastně, že si jako nemusíte dobíhat úplně nějaký absurdní vzdálenosti. Problém je, že nemám teďko reálný plán, jak se k tomu zpátky dostat, že jo. Já bych si v kole měl nechávat nějaký záchranný pack. Čekej, takhle, potřebuji získat nějaký dřevo, jak nejjednodušeji získáme dřevo. Jo, tady ty se sklí křoví. Já doufám teda, že už doopravdy to byly jako úplně poslední zombíci v tomhle bytě. Čekej, jak jsem se tam dostal tudy. Tak, teď zkusíme neuhořet, dobrý, no a... Ale oni tam zase spí. A já mám takový pocit, já mám jako plán, jo, já vím, že to tak nevypadá. Ale, co my v podstatě musíme udělat? Oni jsou tady za těma dveřma, tak my je musíme probrat. Halo? Kam je, jim je to úplně jedno? What the fuck? Může je probrat tady? Hey guys, tam je to úplně jedno, že tady jako, dostal jsem tam vedle vás postavil blok. Čekaj, já zkusím ho takhle kdybych mohl zvednout ten druhý. Ačkej, takhle a takhle. Tohle tě neprobudilo, děláš si srandu? No tak to je špatný. Okej. Já zkusím udělat manévr, který mě možná bude stát fakt hodně času. Držte mi palce. Ne, kámo! Kámo, co se děje? Oh, dobrý, jo, vyšlo to. Oh, super, nevím proč tohle nemůžu vole vyskočit, tak to je jako hyper na trigger. Kámo, v momentě, kdy začnou, jim to dojde a oni začnou ničit tyhle bloky, já jsem v prdeli. Děkuju. Oh, díky moc. Tak, teď potřebuji, abyste zničili ty dveře, hoši, a šli za mnou. Ano, přesně takhle. Ty kokos, to je nervu. Ale mám epický plán, musíte uznat, že ten plán je dobrý. Že já tam snad dojdu pomoct, ty vole, tohle fakt trvá, no dobrý. Tak, teď tě nechám na chvilku odejít normálně. Máme jen tady pár minutek. Tak to by asi snad mohlo stačit. Tak a teď musíme. Kamo, kde je můj? Kde to je? Tady. Super. Tak zabarikádujeme se. Dáme vole co? Vitamíny. Tak reloadneme. Jeden dole. Kaž tu hlavu. Kamo, on se hejbe vole jak feťák na kalbě. To je neskutečný. Dobrý. To bylo stresující, ale hej, jsme v pohodě. Dal jsem vitamíny, zbavili jsme se únavy a jediný co, tak mám přehršel věcí, ale to je v pohodě, to velmi rychle vyřešíme. A taky se budeme muset dostat domů poměrně rychle. Nebo jako nemusíme domů, ale začne noc, to je jako ta podstatná část. Ale zjišťuju, že funguje dobře pod tlakem, kámo, jako zlepšuje se to, aspoň takhle bych to řekl. Sežereme kukuřici, to sama o sobě mi snad nic zlýho neudělá. Dobré, tak teď můžeme tady dolutit ten zbytek tady. Ještě bych to chtěl zkusit odevzdat ten quest rychle. Munice do brokovnice, nice.
Braille? Ok, Braille nám dávají Perception, což je základní stat, který je docela užitečný. Je to dobrý na střílení, to si určitě vezmeme na Blood Moon, ale teďko je nechci, tak budem trošku přeplněný, no, nevadí. Tak co tady máme? Vylepšení sniperek, nový bot, teda to nejsou nový botky, a to je vylepšení na botky, což, proč to nemůžu dát? Oh, ono to nemá slot na boty, ok, tohle je dobrý, to vám zmenšuje pravděpodobně, že si zvrtnete kotník nebo tak něco. Lepší kraftění medical věcí, lepší kraftění nožů a nějaký další žrádlo. Super, dobrý, nějak jsme se skrz to tady promlátili. Jdeme domů. Tohle byl teda proces, ty vole. Mimochodem se mi fakt změnil drip, ty vole. Teďko vypadám, jak jako běžně vypadám, když chodím třeba na ravey. Že nechce mě tam nikdo poznával, tak většinou jsem oblečený nějak takhle. Tak jo, kamaráde, jsem zpátky a řeknu ti teda, to byl trip, ty vole. Kamo, mod do helmy na světlo. Ano, prosím, 25 oceli je dobrý, ale my bychom z toho stejně nemohli nic vyrobit. Ty kokos, tak to mi děláš mega radost. Teďko, dámy a pánové, si můžeme v noci svítit. Já to miluju, nejenom proto, abych viděl, vylepšuje to i ten let's play sám o sobě, jo, takže zavírá za půl hodiny. Jasně. Já jsem si od ní vzal ten noční quest mimochodem, takže já si jdu domů vyprázdnit inventář. No a pak doufám, že je jasný, co se bude dít. Půjdeme na noční úkol. Tak domov, sladký domov. A, máme první návštěvníky. Předpokládám, že tady. Kde seš? Kámo, neříkej mi, že se... Jo, ty jsi u předních. Dobrý, vyřešeno. Kam ty běžíš? Oh, další. Co to je za nápadníky tady v noci? Jste se takhle jako rozhodli na mě udělat gangbang, jo? Není problém. Se s tím rád poradím se vším. Ta drzost, ty vole. Tak dveře opravíme. A úplně na závěr epizody jdeme teda udělat noční quest. Já nevím, co to bude zahrnovat. Já si možná radši vezmu sebou ještě víc zbraní. Hlavně tu brokovnici. Tak vezmu si sebou i lékárničku, kdyby náhodou. Eren baby, je to kilák daleko, takže to bude docela noční jízda. Kamo, není to ve spáleném biomu, že ne? Ale vypadá to, že ne. Ale je to ve městě. Ty vole, a koukám, že tady máme jedno město. Ještě hned takhle vedle nás. Ačkoliv teda to asi budou docela náročný spoty na souboje. Tam je pes, kámo, tam je zombie pes. Oh, hell no. Já jsem tak rád, že si mě nevšimli, nechápu, jak je to možný, ale jsem fakt rád. Já, tak to vypadá, že to je pro změnu v zimním biomu, který teda teďko objevujeme poprvé. Naštěstí mám celkem dobrý hadry. Ne, beru zpátky, už je mi zima. A tady jsou dřevorubci. Oh, ne, na ně úplně zapomněl. Tak jo, tady v té Peanut Butter Company máme nahodit prout. Kámo, lehni, lehni, lehni! Kámo, nedělej bordel, ještě někoho probudíš. Ty kokot, ty vole, jak tohle mám asi udělat, to jste se zbláznili, ne? Kdyby tady aspoň nebyly tamhle ty, jenže já nemám úplně efektivně jako jak zabít. Já budu prostě velmi naivně doufat, že si mě nevšimnou. Hey guys. Mezi 22. a 1. v noci? Dáš si srandu? Já jsem přišel o 2 minuty pozdějc. Dáme a panové, ničeho jste si nevšimli, ok? Tak, teď jsme ten quest začali, takže musíme jít nahoru a tam nahodit proud. Ok, ještě nahoru musíme. Tak, jsme tady. Tady máme nahodit proud. A já vidím. No, tak to vypadá. To si děláš prdel. Do prdele, já jsem obojí mysnul. Já jsem si nevzal žádný náboje do té brokády, to si děláš srandu. Do prdele. Kam můžeš skočit? Ne, tam ne, tam ne! Dupi! A nic, já se nechám sežrat, kámo. Tohle nemá cenu. Teď skočíme dolů. Já jsem mysnul střely úplně ze všeho. Jakože z každý zbraně, ze který to šlo. No, krásný na tom je, že teďko už nemáme ten quest, takže jsem ho prostě oficiálně failnul. To bylo velmi dobrý využití času. Jsem si užil, děkuju. Kdybych je neprobudil, když jsem tam nahoru přišel, tak to mohlo dopadnout jinak. Já jsem je mohl vysnajpit. Já nevím, jak se mi to povedlo, že jsem je probudil. Já jsem myslel, že jsem potichu. Ale ne každý den je posvícení. Já si rozlepšit náladu a vykopu si tady nějaký uhlí aspoň. To je kámen. Super. Tak železo. No a jo, tady asi epizodu ukončíme, protože dneska je Blood Moon. Takže se v příští epizodě na něj budeme připravovat a taky ho celý sfouknem. Každopádně vám chci poděkovat za sledování tady toho videa. Budu moc rád, když se necháte like a taky když mrknete na nový merch, co je Nereal Geeku. Stalo se v pohodě stíhat doručení do Vánoc, takže pokud byste si chtěli dopřát, tak ti doporučuju. A mějte se krásně zatím, čau!